Myslíte si, že Jack měl zemřít v tomto dílu jen jednou? Zemřel by hned dvakrát, pokud bychom vzali v potaz chybu, kde Jack... Zdravím všechny piráty a pirátky. I když Truhla mrtvého muže není celkově nejoblíbenější film z Pirátů z Karibiku, tak pořád patří mezi dobré filmy. To ale neznamená, že se v něm nenajdou nějaké chyby. Já jsem vybral těch 50 největších. Tohle video zabralo minimálně 20 hodin na vytvoření, takže pokud se vám bude líbit, tak bych byl rád, kdybyste ho odměnili lajkem. Jdeme na to. 50. místo. Poté, co David Jones vezme Jackovi černou skvrnu, tak můžeme vidět něco černého mezi jeho palcem a ukazováčkem. Nejedná se o část skvrny, ale o krytí tetování, které má Johnny Depp. 49. místo. U Tii Dalmy můžeme v několika sklenicích, které visí ze stropu, vidět odrazy reflektorů, které její chatrč osvětlovaly. 48. místo. Když Jack se svou posádkou navštívil Tiu Dalmu, tak můžeme vidět, že mezi záběry se mění to, jak moc tmavý odstín mají její rty. 47. místo. Když Elizabeth mluví na perle s Norringtonem, tak je její levá část vlasů na zádech. V dalším navazujícím záběru však vidíme, že stejné vlasy má přehozené přes rameno. 46. místo. Když je Elizabeth s Pintelem a Ragettim na ostrově a zjistí, že si zapomněla meč, tak k ním přiletí sekera a zasekne se do stromu. Při dalším záběru ale vidíme, že sekera je ve stromě zaseklá z jiného úhlu a posádka Holanděna by ji tam zaseknout nemohla, protože běžela moc zleva vzhledem k úhlu dopadu sekery. 45. místo. Když Jack Pelegostosům uteče a je zasažen vlnou, tak můžeme vidět, že oči, které mu namalovali na jeho oční víčka, téměř zmizely. Ale oči, které měl na tváří, jsou pořád dobře viditelné. 44. místo. Když se Tia Dalma ptá, co by udělali, aby přivedli Jacka Sparrowa zpět, tak se hrníček s pitím na jejím podnose přesune z pozice mezi ní a svíčkou doleva z jejího pohledu. 43. místo. Když šel kanibal přes most a viděl spadnout polovinu vězňů, tak to šel hned nahlásit ostatním. Vzhled klacíku, který měl Vertu, se mezitím ale výrazně změnil, stejně jako jeho velikost a poloha. 42. místo. Když Pintel běžel k Ragettimu během toho, co Elizabeth křičela na Willa, Jacka a Jamese, tak jsou v písku vidět jeho otisky stop z předchozích záběrů. 41. místo. Když Will visí hlavou dolů a křičí na domorodce, že by to mohl dělat celý den, tak jeho náhrdelník visí volně dolů. Když je však střelen šipkou, tak vidíme, že náhrdelník je částečně zastrčen v jeho košili, takže se buď jedná o chybu, anebo se Will naučil, jak ovládat gravitaci. Co vy ale můžete ovládnout, je osud pokračování tohoto videa, a to chyby v Pirátech z Karibiku na konci světa. Stačí napsat do komentáře slovo chyba. 40. místo. Když guvernér Svon s Willem navštíví Elizabeth ve vězení, tak se tito dva snoubenci drží za ruce. Na různých záběrech ale mají ruce v jiných dírách v břížích. 39. místo. Když se David Jones se svou posádkou teleportuje na Perlu, tak má Jack ve vlasech malý perleťový přívěšek. Když pak ale mluví s Davem Jonesem, tak mu několikrát zmizí a znovu se objeví ve vlasech. 38. místo. Když je posádka u Tii Dalmy, tak během toho, co Jack řekne hele, nesmrtelná opice a střelí, vzduch, který vychází z pistole, uhasí svíčku. O pár momentů později však svíčka znovu hoří. 37. místo. Když byl na začátku filmu velký déšť, tak byla Elizabeth mokrá. Když je ale pak záběr zblízka, tak má obličej téměř suchý. Podobně je to i u ostatních scén s deštěm ve filmu. 36. místo. Těsně předtím, než Will dostane 5 ran bičem, mu 2 členové posádky Holanděna roztrhnou triko, ale jeho límec zůstane celý. Poté, co dostane od Truhla byla první ránu, ale vidíme, že je límec přetržený. 35. místo. Těsně předtím, než Jack spadl na ostrově Pelegostos do hrobu, tak můžeme vidět, že je na jeho okraji stopa od moderní boty. Jelikož se pravděpodobně nejedná o referenci na stejnou chybu v prvním dílu, tak je to chyba. 34. místo. Když je Jack přivázán na tyči nad připraveným ohništěm a přibíhá k němu kanibal s ohněm, tak má klacíky ve svém pravém uchu. V detailním záběru na něj je pak ale má v levém uchu a o pár momentů později se pak zase vrátí do pravého ucha. 33. místo. Když Jack utíká před Krakenem z Perly, tak se otočí na zem za ním. V ten moment má kompas otevřený v ruce. Když se ale otočí zpátky na Perlu, tak si kompas teprve vytahuje a otevírá ho. 32. místo. Když Will a posádka Perly začínali roztáčet klec, aby utekli Pelegostosům, tak můžeme vidět přímý záběr na kaskadéra Kevina McNallyho neboli Joshameeho Gibbse. 31. místo. Po puse s Elizabeth a uzamčení do poutce Jack snaží osvobodit. Dá si na ruku olej a otočí si prsteny tak, aby nepřekážely, když bude ruku pouty protahovat. Hned v dalším záběru, který ukazuje jeho vyndanou ruku, ale vidíme, že prsteny má na ruce dané zase zpátky normálně. 30. místo. Když Elizabeth začne vybíhat schody, aby se dostala ke zbrani a mohla střelit do sudu se střelným prachem a rumem, tak Kraken narazí do lodi tak, že Elizabeth spadne. Puška se však vůbec nepohne z místa. 29. místo. Během útoku Krakena na Perlu Jack utíká z lodi na člunu na levoboku. Když to však Elizabeth zjistí a nadává na něj, tak kouká na pravoboku. V orientaci nám může pomoct třeba lanový lodě. 28. místo. Když Elizabeth používá svoje svatební šaty jako loutku, tak kapitán Bellamy stojí, ukazuje levou rukou a říká támhle. V navazujícím záběru ze zhora je však vidět, že ukazuje pravou rukou. 27. místo. Na začátku filmu je hustý déšť a vojáci pochodují se styčenými puškami. Jedná se ale o chybu, protože vojáci za deště nosili zbraně sklopené, protože by jim navlhnul střelný prach a pak by z nich nešlo střílet. 26. místo. Během bitvy o klíč můžeme v pozadí vidět loď a jednoho z členů posádky Holanděna. Poté, co mlýnské kolo ale přejede značnou část z posádky, tak se Jack, loď a jeden člen posádky posunuli jinam. 25. místo. Když skáče Will ze stěžně lodi Edinburghský obchodník, tak je pouhých pár vteřin po doskoku do vody o hodně dál než dopadl. Jelikož v záběru před jeho vynořením vidíme, že plaval rovnou nahoru, tak se bez nějakého zázraku tak daleko dostat nemohl. Zázračné by ale určitě bylo, kdybyste klikli na tlačítko odebírat a podpořili mě tím v další tvorbě. 24. místo. Když je Will předveden před náčelníka Jacka, tak můžeme vidět, že má kompas napravo od červené látky. V blízkém záběru, kdy ho uvidí Will, má Jack kompas nalevo od látky a o pár momentů později je zase napravo. Jedná se o převrácený záběr, protože Jack v něm má naopak i pásek a všechno ostatní. 23. místo. Když kanibalské ženy hází na Jacka ovoce, tak ho Jack nabodává na bambus. Jeho pořadí, počet i tvary se však po skoku nápadně změní. Například na spodní části bylo 7 kusů ovoce a po skoku jich je tam už jenom 6. 22. místo. Když jsou Pintel, Ragetti a pes na člunu, tak se na něm objeví vidlice na veslo poté, co pes skočí do vody. Zase pak zmizí, když vlna člun převrhne. 21. místo. Na záběru poté, co Jack vypadne z kola, je vidět směr lopatek. Těsně před dopadem do vody je ale jasně vidět, že lopatky jsou opačně, a to i přesto, že se kolo nikde nemohlo otočit. 20. místo. Když Jack srazí hlavu člena posádky bludného Holanděna kokosem, tak vidíme, že truhla dopadne zámkem směrem k zemi. Když se k ní však Jack sehne a začne ji odemykat, tak její zámek míří směrem nahoru. 19. místo. Můžeme vidět, že lano, kterým Pelegostosové Jacka přivázali k tyči, je celé obmotané okolo jeho těla. Když však Jack spadne a bambus se zasekne mezi skálami, tak je však vidět, že lano je na jednom konci přivázané k bambusu a na druhém k Jackově noze. 18. místo. Když jede mlýnské kolo z kopce a i když dopadá, tak vidíme, že jeho náprava je nalevo a na její stranu pak i dopadne kolo. Když je pak ale bližší záběr na Willa a Norringtona, tak vidíme, že se celé kolo zázračně otočilo a náprava míří nahoru. 17. místo. Když je Will přiveden na začátku filmu v řetězech, tak nemá guvernér Svon v ruce žádné papíry. Pak mu dá Lord Beckett příkaz k zatčení Elizabeth a o chvíli později ten samý dokument, ale týkající se Willa. V další scéně je ale jasně vidět, že má v ruce mnohem víc papírů, než jich dostal. To může být tím, že z konečné verze bylo vystřiženo Beckettovo vysvětlování, proč je v Port Royal. 16. místo. Když klec z kostí s Willem, Gibbsem, Martym a dalšími spadne do vody, tak můžeme vidět pana Kotna, jak ji od sebe odhazuje. Hned v dalším záběru ale vidíme, jak se z ní spolu s posádkou znovu dostává a pravděpodobně to nebude z důvodu, že by si do ní znovu dobrovolně vlezl. 15. místo. Podle podpisů krále Jiřího na Letters of Marque se film odehrává mezi roky 1714 a 1727. V kanceláři Lorda Becketta je však obraz zachycující bitvu u mysu svatého Vincenta, která se odehrála až 14. února 1797. Pokud tuto bitvu tedy Beckett už předem nenaplánoval nebo neměl svého zombie důstojníka, který umí vidět do budoucnosti, tak se jedná o chybu. Pokud se chcete dozvědět více o zombie důstojnících a jejich schopnosti vidět do budoucnosti, můžete se kouknout na video, které je právě teď vpravo nahoře na kartě. 14. místo. Když guvernér Weatherby Swan poprvé spatří lorda Cutlera Becketta, tak řekne Nožis Beckett? Jedná se o chybu v překladu, protože Cutler není jeho titul, ale křestní jméno. 13. místo. Když Jack s Willem držícím lampu koukají na loď, o které Jack tvrdí, že je to bludný Holanďan, tak jdou v pozadí dva lidé, u kterých můžeme na chvíli vidět jenom jejich vrchní půlku těla. Jedná se o chybu v práci s green screenem. 12. místo. Joshamee Gibbs naznačil Willovi, že jejich kladce byly vyrobeny z kostí některých členů posádky Pearly. Když se na kosti však pořádně podíváme, tak zjistíme, že vypadají moc staře na to, aby byly jejich, a také jsou moc velké oproti lidským kostem. 11. místo. Ke konci filmu vidíme, že Jack je celý mokrý a od slizu. Těsně předtím, než skočí Krakenovi do chtánu, je ale zase znovu celý čistý a i když se zkoušel očistit, tak by to nezvládl tak moc. 10. místo. Když bludný Holanďan pronásleduje černou perlu, tak způsobí svými děly docela velké poškození kapitánské kabině. O pár momentů později, když se perla snaží uplout, ale vidíme, že se okna a zbytek kabiny zázračně opravily. 9. místo. Když se otevírá Krakenův chřtán a Jack do něj skáče, tak můžeme vidět, že jeho spodní zuby projdou čistě skrz loď. Tuto schopnost však ani Kraken nemá. 8. místo. Poté, co Jack otevře truhlu, ve které se nacházela truhla Davyho Jonese, vidíme, že je plná až po okraj papíry. V dalším záběru na ní jsou ale na vrchu spolu s papíry korále a další drobnosti a truhla není zdaleka tak plná jako v prvním záběru. Ve třetím záběru na ní je pak zase plnější a truhla mrtvého muže se srdcem Davyho Jonese je mnohem výš než předtím. 7. místo. Když Elizabeth políbí Jacka a připoutá ho k lodi, tak můžeme slyšet zvuk zavírání poměrně moderních pout. V dalším záběru ale vidíme, že má na ruce pouta, která rozhodně nevydávala tento zvuk a dala se nandat pouze za pomoci kovadliny a kladiva, což by zvládl Will s potřebným nářadím, ale ne sama Elizabeth. 6. místo. Když se hádají Jack, Elizabeth a James Norrington na molu v Tortuze, tak je za nimi vidět loď, která má na sobě čáru ponoru. Ta se však nepoužívala až do 19. století. 5. místo. Před i po bitvě v baru v Tortuze, kterou způsobil James Norrington, můžeme slyšet v pozadí hrát a na jeden moment dokonce i vidíme harmoniku. I když tento nástroj zní pirátsky, tak není možné, aby se zde nacházel, protože byl vynalezen až v roce 1829. 4. místo. Když je byl na Holanděnovi a bojuje s posádkou, tak jednoho jejího člena sekne a vypadne z něj spousta ryb. O chvíli později, když Will leží na zemi, tak není na podlaze ani jedna ryba. Buď se jedná o chybu, anebo o snahu producentů, aby se Will nemusel válet v rybách. A co si budeme, kdo by taky chtěl? 3. místo. Když se Elizabeth na lodi Edinburghský obchodník snaží za pomoci svých svatebních šatů donutit posádku, aby plula do Tortugy, tak nejprve vidíme šaty za okny kapitánovy kajuty. Elizabeth by tam ale buď zastěžně nedosáhla, nebo by neměla dostatek času na to, aby se od kabiny dostala až na stožár. Šaty by také byly kvůli větru blíž k okrajům kajuty. 2. místo. Když Jack poprvé začne běžet v mlýnském kole, tak narazí na železnou tyč, která ho omráčí a on vypadne. Když ale v tom samém kole běží s Willem a Norringtonem o pár chvil později, tak vidíme, že jsou tyče mnohem výš a nikdo z nich se o tyč nebouchnul, takže pokud Jack zázračně nevyrostl, jedná se o chybu. 1. místo. Když Jack utíká od Pelegostosů, převáží ho ovoce a on padá, tak můžeme vidět, že nabere docela velkou rychlost a bez problémů prorazí i dřevěné mosty. Už to by mu mohlo způsobit nějaké zlomeniny. Když však pak dopadne přímo na záda na zem, tak vidíme, že se téměř bez problému zvedne a pokračuje, což je očividně chyba, pokud Jack neovládá nějaký nám doposud neznámý druh magie. Díky, že jste vydrželi až do 1. místa. Seřadili byste chyby jinak, nebo vám v seznamu nějaká chyběla? Pokud ano, určitě mi to napište do komentáře. Budu se těšit u dalšího videa na kanále Perla v lahvi. Kapiš to? Captain Jack Sparrow.